Ahoj, moc vás zdravím, jmenuji se Klára Isová a hraju postavu Olinky v novém filmu podle Haliny Pavlovské Zoufalé ženy dělají zoufalé věci. A teď uvidíte první trailer. Já mám plány, mně nestačí jenom někoho potkat a být s ním celý život. Mně to stačí. Cipískovi je smutno. Díky za krém, Olinko. Rodím! Já už jsem tě přece nahou viděl. Byl jsem první muž v jejím životě. Jmenuje se Martin. Nevypadá mladší. Přece probo a hlásíte na naši školu. Vidíte? To jsou vrásky. Nechci být zapálen hnusná, stará, opuštěná a blbá. Tohle je Káča. Vybreč se. Co na ní máš, dítě je úplně blbá. A to se mi právě na ní líbí nejvíc. Olino, podívej se na mě. A tohle z toho nechutný mládí má být naše konkurence, no to je v prdeli. Olino! A teď bych to prosila narovna. My se nerozvadíme. My se zabijíme. Marihuana que fumar. La cucaracha, la cucaracha. Buenas noches, señorita. Stop! Krása! Máme to!